Chcete strávit příjemné chvíle ve své zahradě také v chladném a zimním počasí? Jedním z možných řešení je zimní zahrada a právě o zimních zahradách budeme hovořit s panem Šudomou. Pane Šudomo, kdybych si chtěl postavit zimní zahradu, jaké mám v dnešní době možnosti a jak bych měl postupovat? No, úplně na začátku se musíte rozhodnout, k čemu tu zimní zahradu potřebujete, nebo k čemu ji chcete. Jestli to bude zimní zahrada, kterou budete používat jako součást domu, takový rozšířený obývák, a nebo jestli si ji postavíte třeba jako bazénovou halu pro celoroční užívání bazénu, jako třeba tady v tomhle případě. Pak jsou samozřejmě na místě otázky výběru materiálu. Třeba pro tu bazénovou halu musíte použít materiál 100% hliníkový plus spojovací nerezové prvky. Samozřejmě zimní zahradu, jak jsem o ní mluvil na začátku, ten rozšířený obývák, tam si můžete vybrat buď z hliníku nebo z plastu, eventuálně případně ze dřeva. Jaké jsou hlavní přednosti a výhody zimních zahrad? Zimní zahradou si každý uživatel rozšíří obytnou plochu svého rodinného domku nebo své stavby a podle toho, k čemu zamýšlí potom dál využití, jak je potřeba tu stavbu koncipovat, a s firmou, která bude stavět tu zimní zahradu, tak je nejlepší se poradit o realizaci. A podle zkušeností víme, že tyhle plochy zimních zahrad jsou pak nejvyužívanější z celého objektu, celého rodinného domku. Teď jsme se přemístili k jedné nádherné zimní zahradě, co k ní bychom si mohli říci? Tohle je zimní zahrada, která stojí asi 5 let a zákazníky využívá k odpočinku, a zrovna tady se sešly takové okolnosti, že dům je na pěkném místě, v pěkné zahradě, a když se potom podíváte, tak má z zimní zahrady krásný výhled na hory. Tady vidíme trochu jiný typ té zimní zahrady. Tohle je zimní zahrada pro 3roční období. Ten prostor zimní zahrady je ochráněný proti větru, sněhu a takové ta nepřízní počasí. A když se v létě udělá teplo, tak celý ten obvod dokážeme tímhle způsobem zase obnažit. A takhle se dá postupně otevřít celá ta zahrada? Takhle se dá postupně otevřít celá zahrada. Já úplně cítím, jak je venku chladno, jak tady mi mrznou ruce, vejdu dovnitř jeden krok a už je mi krásné teplíčko. No a to máte pravdu, pak tenhle prostor slouží jako venkovní obývák a to teplo, který tady cítíte, je v tomhle okamžiku pouze od sluníčka. Teď v tomhle okamžiku není ten prostor vytápěný. Možná některé diváky napadne otázka, že je to docela dost skla, jestli to nemůže být nějak nebezpečné. Používají se bezpečnostní skla, takže v žádném případě. Jak dlouhou dobu trvá zhruba realizace zimní zahrady, když je to samozřejmě asi individuální? Vlastně realizace trvá 2 až 3 měsíce, někdy i delší dobu. Jak jste říkal, je to individuální záležitost. Jedná se většinou o stavby poměrně nákladné, takže se vyplatí investorovi věnovat patřičnou pozornost schválení dokumentace a výběru materiálů, samozřejmě po poradě s firmou, která stavbu realizuje. Společnost Profil Technik vyrábí a dodává široké spektrum zimních zahrad a zastřešení bazénů. Rozšířený obytný prostor, větší komfort bydlení a ochrana před nepříznivým počasím. Profil Technik, zimní zahrady dle vašich přání.